Milí raketoví sportovci, já bych vás rád pozval na turnaj v padelu jménem vaší ligy, protože s vaší ligou se chystáme začít ligu od září v tomto nejrychleji rostoucím sportu na světě. A co to vlastně je padel? Je to tenhle zvláštní mix tenisu a squashe a pingpongu, někdo ještě říká. A je na něm zajímavý to, že to každému rychle jde, kdo někdy držel v ruce badmintonovou, tenisovou nebo pingpongovou raketu. A je na tom krásný, že to hrajou 4 lidi proti sobě, je to takový, říká nějaký nový golf. Takže v Praze přibývají kurty a my bychom vás rádi pozvali jménem vaší ligy na turnaj, který se koná v neděli 25. srpna na Proseku na 4 kurtech od 2 do 8 večer. Můžete se hlásit individuálně, ani když nemáte dvojici, nevadí, můžete přijít. Kluci, holky, mladí, staří, leví, praví, všichni si dobře zahrajete, začátečníci pokročilí. Já se na vás budu moc těšit na Proseku 25. srpna.